Kildáček moc poný v krabičce. Kdybyste to viděli, on si ji zase narovnal. On ji sešlapal, pak ji narovnal. Ale samozřejmě, když člověk věnuje tomu pozornost, tak je to takový složitější to natočit, protože to zvířátko se na vás jakoby nějakým způsobem váže, ale teď se zdá, že se celý ztratil v krabičce. Viděl to někdy svět? Viděl, neviděl, nevím. Prostě u nás se to děje. Úžasný, krásný, milovaný chlapeček, nesmírný Kelda Belda pempersáček, utulkový darbáček, a ono opravdu ta krabička, hele, on tam nacpal i ty trenky, jo. Před chvilkou mě pusinkoval na stole a teď jsem nacpal do té krabičky. Tam bude pořád nějaká kočička, krabička na tom internetu, protože vám to tam předchystáváme, ale tohle nejde nenatočit prostě. Jo, to je prostě úžasný, podívejte na to, jak se tam zase prostě Kilíček vsoukal, ale kdyby tam byl jenom on, oni si to půjčují, ale kdybyste viděli ten předstupeň, já říkám, no tak je po krabičce, on potom šlapal, třískal do toho, převracel to, vypadalo to, že to je sešláplý, protože když na to šlápal, tak místo takového obdélníčku z toho byl trůhelníček, no a zase je to takhle prostě neskutečný, tak doufejme, že se mu tam pohodlně leží, no. To se nám tuhle kočičky v minulosti u Fíče, který je v nebíčku, nasoukal do krabičky od, v kuchyni od smetany, a to je taková šestice vždycky smetan v těch krabičkách, tak se tam normálně se tam nasoukal a ležel tam v miniaturní krabičce. To prostě není možný. A prostě a na druhou stranu možný je tady všechno. No sluší ti to, Kili, krasavec seš v té krabičce, no. Parča tady tajtrlíkuje okolo. Tajtrlíkuje tady okolo. Mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.